Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Vasudevaya. Ityuktva tam pariksamya padaspistva samolinam anukyato vimannayam avat pasyatam ninam. So we can read word for word translation. Word for word translation. I takto. Poštva, když promluvil. Tam jeho. Parikramya. Poté, co obřadě obešel. Pádal jeho nohou. Prštva. Poté, co se dotkl. Svou. Maulina korunou. Anugňátaha propuštěný. Vymána do nebeckého letadla. A Griam špičkového. A Ruhat nastoupil. Pačetám, zatímco přihlíželi. Drinám, lidé. Having spoken thus, Maharaj Nriga circumambulated Lord Krishna and touched his crown to the Lord's feet. Granted permission to depart, King Nriga then boarded a wonderful celestial airplane as all the people present looked on. Poté, co Maharaja Nriga takto promluvil, obřadně pána Krišnu obešel a dotkl se svou korunou pánových nohou. Když dostal svolení se vzdálit, nastoupil před zraky všech přítomných lidí do úžasného nebeského letadla. We will read the next verses until we have a purport. Krishna parichanam praha bhagavan devaki sutta pamanya deva dharmatma rajayan anukishrayan. The Supreme Personality of God, that Lord Krishna, the son of Devaki, who is especially devoted to the Brahmins, and who embodies the essence of religion, then spoke to his personal associates and thus instructed the royal class in general. Nejvyšší osobnost božství pán Krishna, syn Devaki, který je zvláště oddaný Brahmanům, stělesňuje podstatu náboženství, potom promluvil ke svým osobním společníkům, aby tak poučil celou královskou třídu. And now text 32, which has a one-line purport. Teďka sukha 32, která má krátký význam. Durcharam bhata brahma svam bhuktam agni manakapi teyasopi kim uta rachnam ishvaramaninam. Lord Krishna said, how indigestible is the property of a Brahman, even when enjoyed just lightly and by one more potent than fire. But then to speak of kings who try to enjoy it, presuming themselves lords. Pán Krishna pravil, ani člověk mocnější než oheň nemůže strávit majetek Brahmany, i kdyby ho požil jen trochu. To pak říci o králích, kteří si ho chtějí užívat, jelikož se považují za vládce. Purport. Even those made powerful by austerity mystic yogi and so on cannot enjoy property stolen from a Brahman, but to speak of others. Ani lidé mocní díky askezi, mystické józe a tak dále si nemohou užívat majetku ukradeného Brahmanovi, natož pak jiní.
Omagana Timandasya Jnansana Sakana Saksamiritam Yena Tasmai Shikove Nama Chichitayamanovistam Stapitam Yena Bhutalishvam Upkalamyam Dadati Svapadantikam Vandeham Shiyu Shiyu Dapad Kamlam Shiyum Vaishnavam Sa Shiyupam Jagajatam Sakanaragnatam Vitam Tam Sajivan Satvetam Savarutam Paritam Saitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sankalita Shri Vishakam He Krishna Karuna Sindhu Dino Bandhu Jyapati Gopesha Gopka Kantara the Kantanasta Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshri Vishabhanu Sudadevi Pranamama Hare Priye Pankha Kalptavasha Kripla Sindhavasha Padram Pavanabhyo Vaishnavyo Namo Namah Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare Namo Vishnupadaya Krishna Vistaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Tinamani Namaste Saraswati Devi Gauravani Pachayani Nirvishesha Srinyavadi Pachkatani Dasatani Srila Prabhupada Ki Verse text 30. I read the translation again. Having spoken thus, Maharaj Triga circumambulated Lord Krishna and touched his crown to the Lord's feet. Granted permission to depart, King Narihad then boarded a wonderful celestial airplane as all the people present looked on. Ještě jednou verš 30. Poté, co Maharáč Nariga, tak se promluvil, opětně pána Krišnu obešel a dotkl se svou korunou pánových nohou. Když dostal svolení se vzdálit, nastoupil před zraky všech přítomných lidí do úžasného nebeského letadla. So yes, that we have also in the Bhagavatam, Dhruva Maharaj was also picked up he was picked up by a Vaikuntha airplane. Podobně máme ve Šrimad Bhagavatamu příklad Dhruvi Maharáže, který nastoupil do Vaikuntského letadla. He traveled with Air Vaikuntha. Cestoval z společnosti Air Vaikuntha. But what was his reaction when he saw the airplane? Ale jaká byla jeho reakce, když viděl to letadlo? Oh, I first have to take my bath and offer obeisances to all the Vaishnavas and do my morning duties before I go. Já musím nejdříve vykonat své ranní povinnosti předtím, než odletím a musím dát poklony všem Vaishnavům. He was not in a hurry to go. Nebyl ve spěchu, nastoupil. And then it is said he put his feet on the head of death and entered the airplane. Tak je tam řečeno, že při tom nastupování do toho letadla tak vstoupil nohou na hlavu zosobněné smrti. That means his body became spiritualized. Znamená, že jeho tělo se zduchovnilo. But then when he was on the airplane, he was not yet ready to depart. Ale když potom byl v tom letadle, tak ještě nebyl připraven odletět. What was his question to the servants of Vaikuntha? Na co se zeptal těch služebníků z Vaikunty? About his mother Sunitya. Where is my mother? Ptal se, kde je moje matka Suniti. She was my first guru. Ona byla mým prvním guruem. The Bhakta Pradarshaka Guru, the one who showed me the way. Bhakta Pradarshaka Guru, ona mi ukázala cestu. So how can I forget her? Tak jak mohu na ní zapomenout? Dhruva Maharaj was not thinking, I'm going to Vaikuntha. His thoughts was not selfish on himself. Takže Dhruva Maharaj nepřemýšlel, že
sobecky, že já letím na Vajkuntu. First, he was thinking of his Shiksha Guru. Nejdříve myslel na svého Shiksha Guru. That, and in Bhagavatam it is said, Krishna says that the Acharya Vanyam and so on. Krishna says the Acharya, the Guru, whether Diksha or Shiksha, all these Acharyas, these Gurus, they are evenly dear to me. Pak na tomu jeden verš, který říká, že Pán Kršna říká, že tyto áčarové, áčarjaván, tak ať už je to Shiksha Guru nebo Diksha Guru, tak tyto áčarové jsou mě stejně drazí. So Shiksha or Diksha Guru are both instructing gurus on the same level. Takže jak Diksha, tak Shiksha Guru jsou na stejné úrovni, jsou to gurové dávající pokyny. If one disrespects the guru or makes a difference, he commits Vaishnava aparad. Pokud někdo zneúctí guru, nebo tak to rozlišuje, tak dělá Vaishnava aparát. That something to be very careful. A to si musíme dávat velký pozor. That it's not that the guru gave me diksha, that he's a higher guru. Není to tak, že ten guru, který mě dal dikshu, tak je vyšší guru. No, Dhruva Maharaj was thinking, she's my guru. She should. How can I go without my spiritual master to Vaikuntha? Tak Dhruva Maharaj si myslel, ne, ona je můj guru, a jak můžu jít bez ní na Vaikuntha? But then he saw that his mother Suniti was in another Vaikuntha airplane, which was following. A potom spatřil, že jeho matka Sunity byla v druhém letadle, které letělo za ním. And Prabhupada writes there in the purport, Prabhupada tam píše ve výkladu, I hope that one day I have such a qualified disciple that he also will bring me back to the spiritual world. Prabhupada tam píše, já doufám, že jednoho dne budu mít tak kvalifikovaného žáka, který mě taky vezme sebou na Vaikuntha. That's Prabhupada's humility. Nebo do duchovního světa. Tak to je Prabhupádova pokora. Yeah. It's also the example of this great Vaishnava Tukaram. Taky máme příklad velkého Vaishnavy Tukarama. Finally, a Vaikuntha airplane came to pick him up. Nakonec pro něj taky přiletělo ten letadlo z Vaikunthy. And he said to his wife, please come, we are going to Vaikuntha. On řekl své manželce, pojď taky, letíme na Vaikunthu. His wife said, I'm not interested in going to Vaikuntha. Who is going to take care of our children? A jeho manželka řekla, já nechci letět na Vaikunthu, kdo se postará o naše děti? She was so concerned with all her worldly connections. Ona se zajímala pouze o všechny ty světské vztahy. So yes, but here King Rija, he bought a celestial airplane. Takže tady král Nega nastupuje do nebeckého letadla. It's a different airplane, To je jiný druh letadla. different space airways. Jiné cestování vesmírem. This is destination Svargaloka. Toto je, to má jako letí na Svargaloku. Yeah, Indra always travels in such heavenly vimanas. Že oni vždycky cestují těmito nebeskými letadly. That so, but it's nice they came to pick him up A je to pěkné, že pro něj, from Svargaloka. je to pěkné, že pro něj ze Svargaloky přiletěli. There must have been some communication there. Museli tam mít mezi sebou nějakou komunikaci. Of course, it is said the demigods, they are aware of everything. Je řečeno, že polobozi vědí všechno.
Varuna is everywhere where there is water. Varuna třeba je všude, kde je voda. Vayu everywhere there is air. Váju je všude, kde je vzduch. And Aditya, the sun god, is everywhere. Fish was found today. He's everywhere where there is sunlight. A Bůh slunce vyvacován je kdekoliv, kde je sluneční světlo. In that way, they are also all pervading in this universe, but not beyond. Tím způsobem tyto polobozy jsou přepronikající v tomto vesmíru, ale ne mimo vesmír. Therefore, they are aware what's going on. Proto jsou si vědomi, co se děje. Because it's a demigods who makes our senses work. Protože polobozy způsobují, že umožňují, že naše smysly fungují. So the demigods were very happy when Krishna's pastimes were there. Takže polobozy byly velice šťastné, když probíhaly Krišnovy zábavy. Because they were hearing to the ears of others everything. And they were seeing everything. Protože oni slyšeli a viděli všechno, co se tam dělo skrze ty uši ostatní. But Maharaj Nriga has followed the etiquette. Maharaj Nriga následoval etiketu. So he asked permission to Krishna, please let me leave. Požádal Krišnu o svolení, jestli může odejít. And Vishwanath Chakravarti Thakur gives a very wonderful comment on this. Vishwanath Chakravarti Thakur dává velice úžasný komentář. He says, yes, Krishna gave him permission to leave. Říká, ano, Krišna bude dát svolení odejít. And Krishna was instructing him by saying, Krišna mu dával takový pokyn tím, že řekl, after enjoying, you will attain me. Když si užiješ, tak mě dosáhne. So you go to heaven and then you will become fully Krishna conscious. Půjdeš do nebe a potom se staneš plně vědomým Krišny. This Krishna's mercy. To je Krišnova milost. And then Jiva Goswami, so all these acharyas, they see the pastimes, but from different eyes, the angles of view. Všichni tyto ačárové vidí ty zábavy různýma očima nebo z různých úhlů pohledu, takže Jiva Goswami říká. Jiva Goswami comments on the word Pashyatam Rinam. Komentuje to slovo Pashyatam Rinam. It departed while people looked on in astonishment. On odlétal, zatímco lidé se s úžasem dívali. That indicates that ordinary people were able to see. To naznačuje, že obyčejní lidé to mohli vidět. Sanatana Goswami writes, Sanatana Goswami píše, he mounted the best vehicle given by the Lord. Nastoupil do nejlepšího letadla, kterému dal Pán. As people looked on in astonishment, A zatímco se lidé s úžasem dívali, still he immediately departed. přesto okamžitě odletěl. So he should have delayed at that time, but he was sent by the Lord. Znamená, že měl chvilku počkat, ale byl odeslán Pánem. Now King Nriga is gone. King Nriga departed. Takže teď král Nriga odletěl. And Krishna is going to instruct the Yadus. A teď Krišna bude dávat kyny jadovcům. Text 31 again. Znova následně 31. The Supreme Personality of Godhead, Lord Krishna, the son of Devaki, who is especially devoted to the Brahmins, who embodies the essence of religion, then spoke to his personal associates and thus instructed the royal class in general. Nejvyšší osobnost božství Pán Kršna, syn Devaki, který je zvláště oddaný Brahmanům, stělesňuje podstatu náboženství. Potom promluvil ke svým osobním společníkům, aby tak poučil celou královskou třídu. So, Krishna, Swayam Bhagavan, the original Bhagavan, instructs his associates
And it shows the result of offending a Brahman. Takže Krishna svém Bhagavan, původní Bhagavan, dává instrukce svým společníkům a říká, jaký je výsledek uražení Brahmany. Because why did Krishna appear? Proč se Krishna zjevuje? Paritranaya sadhanam vinasaya sadushkritam. He comes for the benefit to protect the Brahmins and the devotees and to kill the demons. Přichází, aby ochraňoval Brahmany a udané a aby zabil démony. So therefore, he's speaking about for the benefit of the Brahmins here. Proto tady mluví pro prospěch Brahmanů. So he was not instructing the Brahmins here. Tady nedával pokyny Brahmanů. He was teaching the Kshatriyas and others who were present On učil kšatry a ostatní, kteří tam byli přítomní. that, yeah. So therefore, King Richa, he spoke about his past life. Proto král Driga vzpomínal, vyprávěl svůj minulý život. How he made a mistake and became a lizard by offending a Brahman. Jak udělal tu chybu a udělal přestupek vůči Brahmanům a stal se ještěrkou. Although his offense was not intentional. Ačkoliv jeho přestupek nebyl záměrný. That, yeah. Let's go to text 32. 32. Lord Krishna said, how indigestible is the property of a Brahman, even when enjoyed just slightly by one or more potent, by one more potent on fire. What then to speak of kings who try to enjoy it, presuming themselves lords? Pán Krishna pravil, ani člověk mocnější než oheň nemůže strávit majetek Brahmany, i kdyby ho požil jen trochu. Co pak říci o králi, kteří si ho chtějí užívat, jelikož se považují za vládce? So Krishna is educating the Kshatriyas. A tady vzdělává kšatrie. And that because his purpose is to protect the Brahmins. The purpose of his descent is to protect the Brahmins. Účelem jeho sestupení je, aby ochraňoval Brahmany. That so he's educating them. Takže on je tady chce vzdělávat. There is this great moralist in India, Chanakya Pandit. V Indii tam byl jeden velký moralista, Chanakya Pandit. He speaks about one who is educated. Tam se říká, která osoba je vzdělaná. What does it mean to be educated? Co to znamená být vzdělaný? And Vishwanath Chakravarti said, to be educated means to see every woman other than one's wife as a mother. Vishwanath Chakravarti tady říká, že být vzdělaný znamená vidět manželky všech ostatních jako matky. That is the meaning of education. To je význam vzdělání. It does not mean to go to school and to learn so many things. Není to jenom, že někdo jde do školy a tam se učí spousta věcí. According to Sanakya Pandit, that is not education. Podle Čánaky toto není vzdělání. Education is proper behavior. Vzdělání znamená správné chování. Seeing every other woman, on exception of one's wife, as a mother, even when it's a young girl. Vzdělání znamená vidět všechny ženy, kromě své vlastní manželky, jako matky. Dokonce i když je to mladá dívka. A different standard of education. Oni měli jiný standard vzdělání.
And Sanakya Pandit speaks also about how to see others' properties, property of someone else. Dále Čanakya říká, jak se máme dívat na majetek ostatních lidí. One should see the property of anyone else as garbage in the street. Měli bychom vidět majetek ostatních, stejně jako vidíme odpadky na ulici. Garbage. Odpad. That should be our attitude. To by měl být náš postoj. That we may think, like in Muslim countries, there is this Sharia law. If you steal something, they cut off your head. V těch muslimských zemích mají právo šaria a když někdo něco ukradne, tak mu useknou ruku. Nobody steals there. Tak nikdo tam nekrade. And if they see something that is from another, a když lidi vidí něco, co patří někomu jinému, even if they know from who it is, i když vědí, komu to patří, they will not touch tak se toho nedotknou. Because they will think, if I take it, they will think I'm taking it for myself. Protože si myslí, že když to vezmu, tak oni budou myslet, že to beru pro sebe. So these are other levels of education. To jsou jiné úrovně vzdělání. But here it shows how the Brahmins are so dear to Krishna. Tady vidíme, jak brahmani jsou velmi, velmi drazí Krishnovi. Brahmins formerly were very powerful. Dříve brahmani byli velice mocní. We hear about that in the Bhagavatam of the story of King Riha, of King Venu. Tohle se rozvídáme například v příběhu o králi Vénovi v Bhagavatam. King Venu was a bad king. Král Véna byl velmi špatný král. And he was doing so many stupid things. Dělal spoustu hrozných věcí. Especially offending Brahmins. Zvláště urážel brahmany. But still, first the Brahmins enthroned him. Ale brahmani ho nejdříve dosadili na trůn. Yeah, because they were thinking, better a bad king than no king. Protože si mysleli lepší špatný král než žádný král. If there is no king, then criminality will flourish. Když není žádný král, potom kriminalita bude prosperovat. And King Venu was known as very cruel. A král Vena byl známý, že je velice krutý. So when they put him on the throne, then there was no criminality. Takže když ho dali na trůn, tak žádná kriminalita nebyla. All gone. To pryč. But the problem was King Venu itself. Ale problémem byl ten samotný král Vena. That it did so many cruel and unruly things. Takže on dělal tolik krutých a špatných věcí. The Brahmins came together, decided to kill him. Brahmani se sešli a rozhodli se, že ho musí zabít. Just by pronunciation of mantra, he was killed. Gone. Tak ho zabili pouhým pronášením manter. That was the power of the Brahmins. Tak to mocní byli brahmanové. But then they killed King Vena. Potom, když krále Venu zabili, but the people said, yeah, we need a king. Lidé řekli, no, my potřebujeme krále. Okay, then the Brahmins were churning the body of King Vena, and so many living entities came out. Tak potom brahmani začali sloukat to mrtvé tělo krále Vény a z toho vycházelo mnoho bytostí. And finally King Prithu and Archana came out. A nakonec z něj vyšel král Prithu a královna Archana. An incarnation of Krishna. Je inkarnací Krišny.
reinstated religious principles. A on znovu obnovil náboženské zásady. But Brahmins were very powerful. Brahmani byli velice mocní, Because they were pure in former age. protože dříve byli čistí. In Kali Yuga there are no qualified Brahmins. V Kaliuze nejsou žádní kvalifikovaní brahmanové. And therefore they lost their spiritual power. A proto ztratili svou duchovní sílu. That is the qualities of a Brahmana, Samo, Tamas, Tapasya, Kshanti, Aryanam, Evacha, Jnana, Vijnanam, Astakyam, Brahma, Karma, Svabhavacham. These are the qualities of the Brahmans. First, Samo, equal to everyone. Takže toto jsou vlastnosti brahmanů. První je šama, to znamená, že jsou stejní ke všem. They are equal to, there is no hate, there is no attachment, favoritism. Není tam žádná nenávist, žádná připoutanost, nikoho neupřednostňují. A Brahman is by nature independent. Brahman je svou povahou nezávislý. He does not depend on anyone. Nezávislý na nikom. It doesn't depend on any donations or whatever. Nezávislí na žádných příspěvcích a tak dále. It does not want to be paid for his services. Nechce, aby mu platili za své služby. Because when you are paid, you create a situation of dependence. Protože pokud jste placeni, tak vzniká situace, že jste závislí. It is a Brahman who is attached to being paid, he loses his power. Brahmana, který je připoutaný k tomu, že je placen, tak ztratí svoji sílu. So therefore they are always independent. Proto oni jsou vždy nezávislí. They give advice to the kings, independent. Dávají nezávislé rady králi. So that is a quality of these Brahmins. Tak to jsou vlastnosti těch brahmanů. And Tamas, of course, they are mastering, controlling the senses. A jsou mistři v ovládání smyslů. Chaucham, their power comes from their purity, their cleanliness, their purity. A dále šaučam, jejich síla pochází z jejich čistoty. Yeah. Yes, Aryavam, always honest and straightforward. Potom Arjavam jsou vždycky poctiví a upřímní. Jnana, Vijnana, they have theoretical knowledge, but they have realized the knowledge also. Jnana a Vijnana mají teoretické poznání, ale taky realizované poznání. Therefore, they are the spiritual master of the Vaishyas and the Kshatriyas. Proto jsou duchovními mistry Vaishyu a Kshatriyů. And then you have Astakyam. They know all the religious principles. Potom Astikem znají všechny náboženské zásady. They had the spiritual knowledge. Mají duchovní poznání. But they had also the knowledge of Dharma, of how to live in this world. A taky mají poznání o dharmě, jak žít v tomto světě. And they were teaching that to everyone else. A oni tohle učili všichni ostatní. And that the Brahmins are very dear to Krishna. Brahmani jsou velice drazí Krishnovi. And we hear about that in the third canto, description of Vaikuntha. Slyšíme o tom ve třetím zpěvu, kde je popis Vaikunty. And before, when Jai and Vijay were cursed.
A ještě předtím, kde byli prokletí Jai a Vijay. Then Lord Narayan came to the gate of Vaikuntha. Takže pán Narayan přišel k bráně Vaikunty And he said to the four Kumaras who cursed Jai and Vijay, takže řekl čtyřem kumárům, kteří proklali Jaya a Vijay, please forgive me. The fault lies in me because they are my servants and they made this error. on řekl, prosím, promiňte mi, protože oni jsou mý služebníci a oni udělali tuto chybu. So that's Lord Narayan said, the fault lies in me. Pán Narayan řekl, ta chyba je ve skutečnosti moje chyba. That's spiritual consciousness. Toto je duchovní vědomí. In the spiritual world, if something goes wrong, everyone says immediately, the fault lies in me. V duchovním světě, když se stane něco špatně, tak každý řekne, to je moje chyba. In the material world, everyone says, no, I'm not me, it's the other one. V materiálním světě, když se stane něco špatně, tak to není moje chyba, to za to může on. Different consciousness. To je jiné vědomí. But anyway, then Lord Narayan started to glorify the Brahmins. Pán Narayan pak začal opěvovat brahmany. But he speaks with double meanings. What meaning? Double meaning. A jo, ale on tam promlouvá s takovým jako dvojitým významem. He says the Brahmins are so dear to me. Říká, brahmani jsou mě tak drazí. If my arm would hurt a Brahmin, I would lop it off. Kdyby moje ruka nějak uškodila brahmanovi, tak bych si ji odsekl. And so yes, in that way, but they had cursed the Jai and Vijay, so that Lord Narayan said, yes, your words must become true because you have spoken as a Brahmin. Když oni prokali Jaya a Vijaya, pán Narayan řekl, vaše slova, jakožto slova brahmanů, musí být splněna. So the words of a Brahman must become true. Slova brahmany musí stát realitou. What you say of a word of a pure devotee. No, to nemluvíme o slovech čistého odané. I remember always this talk between Prabhupada and Allen Ginsberg. Vzpomínám si na ten rozhovor mezi Višnou Prabhupádou a Allenem Ginsbergem. Srila Prabhupada was speaking about the 12th canto of the Bhagavatam, the Bhumi Gita, where the earth complains about the people in Kali Yuga and all the predictions, all the bad things that will happen in Kali Yuga. Tam Prabhupáda mluvil o 12. zpěvu Bhagavatamu, kde je Bhumi Gita a jsou tam všechny ty předpovědi o tom, jak hrozný bude věk Kali. And then Allen Ginsberg asked, but what with your disciples, will they still be around? No a potom Allen Ginsberg řekl, no a co se stane s svými žáky? Budou tady pořád? And Prabhupada said, no, they will go back in this lifetime. Prabhupada řekl, ne, oni se vrátí zpátky už v tomto životě. So, this is what Prabhupada said. To je to, co Prabhupada řekl. So Krishna must make the words of his pure devotee become true. Že Krishna musí učinit slova čistého odaného pravdivými. Anyway, that is how dear the Brahmins are to Lord Krishna. Tak drazí jsou brahmani Krishnovi. So he's warning these Kshatriyas, don't offend the Brahmins. Tak on varuje kšatry, nedělejte předstupky vůči brahmanům. But finally, these youngsters will offend the Brahmins. Ale nakonec stejně ti mladíci urazí brahman. That
finally it will be, and the offense towards the Brahmins will be the cause of the destruction of the Yadu dynasty. A ten přestupek vůči Brahmanům bude příčinou zničení jadovské dynastie. Of course, they had to be already being cursed by Gandhari. Samozřejmě oni už v bezpečnosti byli prokleti Gandhári. Gandhari was a wife of Dhritarashtra. Gandhári byla manželkou Dhritarashty. After the Battle of Kurukshetra was over, A když skončila bitva na Kurukshetře, the Pandavas went to see Dhritarashtra and Gandhari to console them because Bhima had killed their 100 sons in the battle. tak když skončila ta bitva, tak Pandovci šli za Dhritarashtou a Gandhári, aby je utěšili, protože Bhima v bitvě zabil všech jejich 100 synů. Gandhari was a mystic and very austere. Gandhári měla mystické síly, byla velice odříkavá. And she said to Krishna, A ona řekla Krishnovi, I know that you have organized everything, the whole battle. řekla Krishnovi, já vím, ty jsi zařídil celou tu bitvu, That so you are the cause of the death of my sons. takže ty jsi příčinou smrti mých synů. I'm cursing you. Tak teď tě proklínám. All your dynasty, your entire dynasty will vanish. Celá tvoje dynastie zanikne. So it was predicted by Gandhari. Takže bylo to předpovězeno Gandhári. But still, these youngsters will offend the Brahmins. Že stejně ti mladíci urazí Brahmanu. They went to great Brahmins like Narada Muni and so on. Šli za velkými Brahmany, jako je Narada Muni a tak dále. And Samba, they dressed Samba, a boy, as a girl. A oblekli chlapce Sambu jako dívku. And put something under his belly. A dali mu něco na břicho. And they went to the sages, Narada Muni and others. Vyzatili svědci přes národou. And they said, oh great sages, A řekli, o velcí svědci, look, this girl is pregnant. podívejte se, tady ta dívka je těhotná. Will she give birth to a boy or a girl? Je to chlapeček nebo dívka? That and sages became very grave Ty svědci velice zvážili. and said, she will give birth to a lump of iron. A řekli, ona porodí kus železa. And they looked under Samba's clothes and they found a big lump of iron. Tak později se podívali po to oblečení Samby a našli tam velký kus železa. And they went to King Ugrasena informing him that they have been cursed by these sages. No a potom šli za králem Ugrasenou a informovali ho, jak byli prokleti od těch svědců. And therefore they called Ugrasena took it very serious. Ugrasena to vzal velice vážně. And he called all the Yadus to the assembly hall, the Sudharma assembly hall. Svolal všechny jadovce do haly, sněmovní haly Sudharma. And he had ordered to pulver the iron lump in powder. A rozkázal, aby ten kus železa rozemleli na prach And throw it in the sea. a vysypali to do moře. And the last piece that could not be pulvered, they throw in the sea. A byl tam jeden malý kousek, který nešel rozemlít, tak to taky hodili do moře. And then they came together A pak se sešli in the assembly hall, and King Ugrasen said, it's very serious, we have been cursed. Sešli se v té hale, jaká Ugrasena řekla, situace je velmi vážná, byli jsme prokleti. And Krishna said, yes, everyone should go to
to do austerities and give charity to the Brahmins. A pán Krishna řekl, ano, všichni byste měli jít na posvátné místo Prabhás, dělat tam odříkání a dávat milodary brahmanům. And Krishna then left for the forest, preparing to leave this world. A poté Krishna odešel do lesa a připravoval se na odchod z tohoto světa. So all the Yadus went to Prabhas. Všichni jadovci tedy odešli na Prabhásu. And they were doing austerities and charity to the Brahmins. Vykonávali to odříkání a rozdávali milodary brahmanům. But then at night they were drinking a liquor, as Satyas sometimes do, made of fermented rice. Ale potom večer, jak kšatriové někdy dělávají, tak se napili likéru z fermentované rýže. And they became all drunk. Všichni se opili. And they started to fight with each other with bamboo sticks. A začali se mezi sebou mlátit, bojovat bambusovými tyčemi. But these bamboo sticks, they were growing at the shore of the sea, and they were in their roots, and so they had become mixed with that metal powder. No ale ty bambusové tyče, oni je trhali na okraji moře a jak tam byl ten železný prach, tak vlastně ty tyče byly vlastně neželezné. And by that, these bamboo sticks became extremely sharp. Ty bambusové tyče byly extrémně ostré. And they all just killed each other. Takže oni se všichni navzájem pozabíjeli. And that was the end of the Yadu dynasty. Tak to byl konec jadovské dynastie. And what's the cause of offending the Brahmins? A jaká byla příčina přestupek vůči brahmanům? Therefore, Krishna's warning here is not without deeper grounds. Proto tady to Krishnovo varování má hluboké základy. So we should also be very careful. Bychom taky měli být velice opatrní. Everything in the temple is meant to be used in Krishna's service. Všechno, co je v chrámu, má být používáno pro službu Krishnovi. And we should not spend even a fair thing, Srila Prabhupada, even a cent, unnecessary for our own sense gratification. No, Prabhupada říkal, že nesmíme ani halíř použít na svůj světový zbytečný požitek. Yeah. Good. Any question? Comment? Nějaké otázky, komentáře? Yes. Hare Krishna. How is it possible that ordinary people in other yugas, like Seta Yuga, Dvapara Yuga, and Treta Yuga, were able to see like the Vaikuntha planes or demigods, but people in Kaluga are not able to see these things? Otázka je, jak je možné, že obyčejní lidé Satyuze, Tretajuze, Dvaparajuze byli schopni vidět polobohy, zatímco v Kaliuze je nevidíme. That is explained in the Bhagavatam. A toto je vysvětleno v Bhagavatam. That when Bali Maharaj entered the heavenly planets, Když Bali Maharaj vstoupil na nebeské planety, all the heavenly residents made themselves invisible. tak všichni obyvatelé nebes se udělali neviditelní. So they have the power to show themselves or not to show themselves. Takže oni mají schopnost se buď ukazovat, alebo ne. But in Kali Yuga, everyone is impious and they are not interested to come here. Takže v Kaliuze všichni jsou bezbožní a oni nemají zájem, aby sem chodili. But in former times, yes, they were showing them to the ordinary people. Ale v dřívějších dobách oni se vyjevovali, ukazovali se obyčejným lidem. And also Krishna's mercy was there. A taky tam byla Krishnova milost. Those were extraordinary situations. To byly velice výjimečné situace. In normal circumstances, we cannot see them. Za normálních okolností je vidět nemůžeme. But if they want to show their form to us, they can.
Ale pokud oni chtějí nám ukázat svoji podobu, tak mohou. And if Krishna wants, we can see them, we can also see them. A když chce, tak my taky můžeme vidět. 11th chapter of the Bhagavad Gita. 11. kapitola Bhagavad Gita. Krishna says that you cannot see this universal form with your eyes. Krishna říká, ty nemůžeš tuto vesmírnou podobu vidět svýma očima. But I will give you divine eyes, and you will be able to see. Já ti dám božské oči a budeš schopen vidět. If Krishna wants, we can see. Takže pokud Krishna chce, tak můžeme vidět. And he empowered all those, because at the battlefield of Kurukshetra, there we have Arjuna seeing the universal form. Na bitevním poli Kurukshetře Arjuna viděl tu vesmírnou podobu. But all the disciples of Vyasa could also see it. All the disciples of Vyasadeva. Aha, ale zároveň všichni žáci Vyasadeva to taky mohli vidět. And all the demigods could also see. A všichni polobozy to taky mohli vidět. That's we learn from Bhagavad Gita. To se dozvídáme z Bhagavad. Yes. Please, could you more clarify why these kshatriyas were, why did they drink alcohol or eat meat? Because it was Daivi Varnashrama and they wanted to bring the people back to Godhead, so why did they do this? Mohl byste objasnit, proč ty kšatriové pili alkohol a jedli maso, když vlastně cílem Daivi Varnashramy je, aby se lidé vrátili zpátky k Bohu, tak proč dělali tyhle věci? The Kshatriyas, they want to enjoy their royal opulence, that is the mode of passion. Kšatrové si chtějí užívat jejich královského bohatství, to je kvalita vášně. Therefore they have been given a license to do these things. Proto dostali takové svolení, aby mohli tyhle věci dělat. You will see that as Arjuna was going into the forest to hunt, Víme, že Arjuna šel do lesa lovit, they get a license to do that. takže oni mají svolení, aby to mohli dělat. But still they get the karma. Ale přesto za to dostanou That's karmu. also clear from the Bible. To se taky dozvídáme z Bhagavatam. It's not for nothing Není to zadarmo. that the karma is there. Karma tam je. Yeah, they sometimes they would gamble, A někdy dělali hráli hazard. and that's allowed for Kshatriyas. To je pro kšatrie It's not a dovolené. simple activity for them. Pro ně to není hříšná činnost. That if they are challenged, they must respond. Pokud je někdo vyzve na hru, tak oni musí jít. So what's sinful for one class of men is not sinful for another. Takže to, co je hříšné pro jednu třídu lidí, není hříšné pro jinou. For a Brahman to lie, that's sin. Lhát pro brahmanu je hříšné. But a Vaishya, he must lie to sell his goods. Ale That's Vajše, allowed. ale pro Vajše je to dovoleno. Vajše musí lhát, aby prodával. It's a different standards for different people. Jsou různé standardy pro různé lidi. That yes, that they were allowed to do that. That under certain restrictions. Takže ano, bylo jim dovoleno to dělat za Podmínek. určitých podmínek, určitých omezení. But then that at Prabhas, it went all out of hand. Ale na té Prabhas kšetře se to vymklo z rukou. And that was Krishna's arrangement. A to bylo Krishnovo aranžma. Because if these Yadus would have remained on this earth, they would create a lot of havoc in the future because they were much too powerful. Protože kdyby Jadovci zůstali na této planetě, tak by v budoucnu vytvořili mnoho problémů, protože byli příliš mocní. So it was Krishna's arrangement to say to these demigods, your vacation is over, you go back to your service. To zařídil Krishna, aby naznačil den polobohu, vaše prázdniny skončily, je čas
se vrátit. Hare Krishna. Thank you very much. Shankara Srimad Bhagavatam Ki Srila Prabhupada Ki